Já vám přeju veselého Silvestra. Dneska to pěkně roztočte. Ať zapomeneme na všechny splíny z minulého roku a připravíme se pěkně do dalšího roku. Tak, no a nebudu vás zatěžovat dneska žádnýma sáhodlouhýma rozborama nebo já nevím čím, ale povím vám vtipy, povím vám svoje tři oblíbené vtipy. Dva jsou takový už docela starý, jeden je takový celkem letošní. Jdeme do toho, prosím vás, jsou to takový trochu političtější vtipy, ano, ano. Pokud je znáte, dělejte, že neznáte a smějte se, ať mi uděláte radost. Začnu svým oblíbeným vtipem, který mám už nějaký ten pátek ráda. Takže, kdybyste některého z nich neznali, tak vysvětlujte. Děti, nedívat se na můj kanál, vy se vůbec nedívejte. Mimochodem, já vždycky musím teďko zaškrtávat, že moje videa na YouTube nejsou pro děti. Ne, nejsou, prosím vás. Dětská, nedívat se, dokonce i dokud vám nebylo aspoň 30, nedívat se na můj kanál, protože můj kanál růžový brýle vám odstraňuje, prosím vás. A problém růžových brýlích je, že už se nedají většinou, jak jsou jednou pryč, už se nedají znova nasadit. Takže prosím vás. Děcka a věční optimisté a romantici, jo, nedívat na můj kanál, nedívat, jo, už to nejde pak říct zpátky. Tak, takže děcka ničehož, stejně, no, to jsou takový vtipy pro dospělý. Takže, no, ale kdyby náhodou se někdo díval, kdo neví, tak mu vysvětlete, kdo byli aktéři. Takže, můj první oblíbený vtip. Přijde Klement Gottwald, umře a přijde do pekla. No a tam jde rovnou už k Luciferovi, ten tam sedí, teď knihu hříchů před sebou připravenou, podívá se. A Klement Gottwald, no tak tady to je úplně jasný, tak ty budeš stát až na věky pokolena ve vroucí vodě. To bude tvůj trest. Tam lidi za těma dveřma projdi, uvidíš. No tak Klement Gottwald jde, otevře teda dveře, uvidí obrovskou vodní plochu, která je... Kam dohlédnete, tak je vroucí voda, vaří se z ní, pára jde, všechno. A v té vodě stojí Stalin a stojí tam, a v té vodě stojí pokotníky Stalin. No a tak toho samozřejmě zarazí, že jo? Tak jako se otočí a jde zpátky a říká tomu Luciferovi, ty Lucifere, a mně to přijde trošku nespravedlivý, proč já musím v té vodě stát až po kolena, když tam je Stalin, tam stojí jenom pokotníky. Lucifer se úplně vytočí, vyskočí celé ještě víc zrudna, vyvstaká se, běží naštvaný k těm dveřím, rozrazí a na celý kolo zařve, nebudu citovat jedno velmi zprostý slovo, takže zařve, Staline, ty, píp, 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 už zase stojí Hitlerovi na hlavě. Ano, to je můj oblíbený vtip. Tak jo, teď přejdeme k dalšímu vtipu. Holčička sedí na trávníku v parku a pláče. Srdceryvně pláče. Jde kolem pán a teď se zarazí a říká si, tu holčičku já někud znám. A pak řekne, no jo, Gretka, to je Greta Thunberg, ta známá aktivistka. Tak jde a říká, holčičko, ty jsi Gretka, víš, proč ty tady sedíš a pláčeš? A Gretka tak sedí a říká, já jsem tady, ty, podívejte se, ta země, planeta je ohrožená permanentně už. A podívejte se, ty klimatické změny už dosáhly úplně vrcholu. Teď už všechno se hroutí, podívejte, všechno padá kolem nás. Ani tady, podívejte se, už skoro na žádném stromě už není listí, všechno to padá. No a ten pán se někde podívá, taky pohladí a řekne, ty v pořádku, Gretko, to se děje takhle každý rok, tomu se říká podzim, takhle opadají listy. Tak to bychom měli, Gretko. A teď poslední vtip. Já jsem nedávno vyštrachla, jsem na něj skoro zapomněla. Tak je můj oblíbený. Pase ovčáček, ovce. Prosím vás, nezaměňovat s jiným ovčáčkem podobného jména, možná budeme říkat radši ovčák, aby se nám to nepletlo. Pase ovčák, ovečky. Nějaké podhorské výsce, to je jedno kde. No v tom kolem jede auto, nablízkaný bavoráček, prostě poslední model. A v tom zastaví a tak z něj vykoukne takový mladý, nabalzamovaný muž, tak samozřejmě ve výborném, perfektně ručně šitém, padnoucím na míru obleku. A vykoukne z toho okénka a zavolá. Hej, ovčáku, když ti řeknu,
kolik přesně máš ovcí? Dáš mi jednu? No tak ovčák se tak podívá, řekne, a tak jo. Jo, proč ne? A no tak samozřejmě ten dotyčnej, že jo, si tak jako veme chytrej smartphone, teď zadá GDPR, GPS souřadnice, zadá GPS souřadnice a to samozřejmě tomu udělá, nechá si udělat přes satelit scan, přesně spočítá ovce a pak hned řekne ovčáku. Ale ovčáku, máš přesně 641 ovcí. Ovčák se tak na ně klidně podívá a řekne, ano, já vím, je to tak, jedna ovce je vaše. No tak vystoupí samozřejmě z auta pán a jde a zatímco, no a ten ovčák ho teda pozoruje, pasáček ho pozoruje, jak si strká teda to nebohý zvíře, jak ho rve do auta. A tak na něj kouká, říká poklidně, helejte pane, a když vám řeknu, co je vaše povolání, vrátíte mi to, co jste mi právě vzal zpátky? No tak on říká, ale jo, jistě. No tak ovčák na něj tak kouká a říká, no vy jste samozřejmě určitě, vy jste určitě komisař Evropské unie. No teď ten se úplně tak zarazí, řekne, Ježiši Kriste, jak jste to poznal? A on říká, no to je jednoduchý. Přišel jste, nikdo vás nezval, řekl jste mi, co už dávno vím, přitom o mý práci víte kulový, a teď mi vraťte toho psa, co jste mi vzal. Jsem dneska pyšná, protože vždycky, když už dojde k tomu, jako a teď mi vraťte toho psa, tak vždycky začínám mít hrozný záchvat smíchu, takže jsem pyšná, že jsem to dala a nezasmála se ani moc. Tak jo, to byly prosím vás moje silvestrovský veselý vtipy pro vás. Tak zítra na nový rok nebudu dávat video, protože stejně všichni budete po kocovině, takže se znova podívejte na tohle, aspoň ho pořádně ještě jednou doceníte. Ať máme hezký a veselý start, tedy konec i začátek nového roku, protože to je důležitý. Čekají nás velký věci Brexit a doufám, že nejen ten. Tak, no, mějte se pěkně. Užijte si, co jste si užili, teda totiž užijte si prostě všechno. Zapomeňte na všechny pitomce ve svém životě. Pracovním, osobním, užijte si to. Mějte se hezky, moji milí, užívejte si krásný den a krásný nový skvělý rok 2020. Pa, pa, Janina z Londýna.